za zdmi pevnosti Bojár čeká na české celebrity pohádkové bohatství. Vítejte na pevnosti Bojár. Ale získat ho nebude vůbec jednoduché. Ježišmarja. Musí totiž překonat sami sebe. Už to tušilo. Jakmile tam vstoupíš, rovnou jdi do boje. Na nic nekoukej. I silné protivníky. Pevnost Bojár. Premiérový díl už příští sobotu na Primě.